Krásné odpoledne. Vítejte na ukázce našeho klubu Aikido Praha Vinohrady. Děkujeme organizátorům Akimatsuri, že nás opět pozvali a i vám všem, že jste se přišli podívat. Aikido je nesoutěžní japonské bojové umění, které je sice fyzické a kontaktní, ale zároveň nevyžaduje žádné zvláštní předpoklady a snadno se může stát i vaší životní cestou. Jak vidíte, v klubu nám cvičí děti, mládež, dospělí, muži i ženy. Na ukázce vám chceme předvést různé tváře Aikida. Půjdeme na to. Minasan konnichiwa, Aikido Praha Vinohrady no ensou de yōkoso. Kyō kite kudasatte arigatou gozaimashita. Dewa, hajimakushō. Děkuju, to byl Martin a Honza, kteří vám předvedli, jak může vypadat pokročilejší cvičení. Začátečníci ale samozřejmě začínají velmi pomalu. Učí se základní pády, jednoducho koordinaci, děti ukazují akrobaci. Na dětských trénincích se hrají různé hry. A samozřejmě pak cvičí i základní techniky. Ukazují Martin a Barborka. Díky moc. Honza a Míša vám ukážou základní techniky, jak je cvičí dospělí začátečníci. Děkujeme. Nastupuje Milada a Michal, abychom vám ukázali, že neděláme rozdíly mezi muži a ženami.
díky moc. Teďka trošku přiostříme, protože na tréninku cvičíme i s dřevěnými zbraněmi. Začne Honza a Michal a ukážu vám cvičení s tamto dřevěným nožem. Budeme cvičit zjo, což je dřevěná tyč. A uvidíte, že se s ní dá dělat spousta věcí. Jdeme do finále, více útočníků. Pojďte na to, kluci. Informací o nás najdete na www.aikidovinohrady.cz, můžete se podívat.
vyhýbat. Užijte si samozřejmě další ukázky a skvělý jídlo. No a pokud byste se chtěli na něco zeptat, tak přijďte za náma. Aikido Praha の皆様ありがとうございました。そしてお疲れ様でした。Děkujeme Aikido Praha Vinohrady za neuvěřitelné vystoupení. Vedli jste si velmi opravdu výborně. Thank you.